U mikrofonu je v tuhle chvíli na Retail Summitu s námi pan Zdeněk Juračka, což je prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu České republiky a taky předseda Svazu českých a moravských spotřebních družstev Coop. Já se zeptám jednak na první otázku, která se týká samotné akce, jak se vám tady líbí na letošním Retail Summitu 2010? No, mně se tady moc líbí, protože co si sám naorganizuju, tak to si musím taky sklidit, že jo. Takže jako mně se líbí a jsem rád, že ten první blok, jako na který jsem se organizačně nejvíc podílel, máme, domnívám se, že úspěšně podle prvních reakcí za sebou a je to takové snad poslání, jako těle těch věcí se zúčastňovat a pracovat na nich a dokud mě to baví, tak dobrý, jako jo. Letos vstupuje v platnost nový zákon o tržní síle, který může podle mnohých paradoxně přitížit menším dodavatelům. Máte informace, jak právě oni situaci vidí? Tento zákon je pro mě noční můrou už asi 8 let. Já jsem trvalým diskutérem s předkladateli tohoto zákona. Tento zákon je, myslím, ta varianta, která byla schválena, je, myslím, vůbec úplně nejhorší z těch všech variant, které jsem viděl předtím. Jednak je strašně diskriminační pro obchod, protože vlastně vystupuje na trhu s takovou teorií, že ano, na trhu jsou nešvary a nekalá praktika, ale dělají jenom obchodníci, jako kdyby jediný nedělali. Čili pro nás ten zákon je skutečně noční můrou a ta, že byl schválený, ta realita je velmi problematická. Zaprvé teda my se snažíme jako Svaz obchodu těm obchodníkům pomoct, aby jak z toho ven, ne jak obcházet ten zákon, protože to my neděláme, jako já osobně s tím zákony, i když jsou špatný, ale jde to velmi těžko, spolupracujeme s ÚOHSem jako s dozorovým orgánem na to, aby jsme pomohli vysvětlit některé pojmy, protože ten zákon je skutečně i právně špatně napsaný, jako jo. 9 z 10 právníků řeknou, že to je právní paskvil století, jako, že to neznají, takovýhle, aby paskvil chodil v podstatě. A s tou vaší otázkou domnívám se, ano, že vlastně bude mít negativní dopad tam, kam dopadnout neměl. Ten zákon, oni tomu říkají bič na řetězce, by měl být bičem na řetězce, ale bude bičem na úplně jiný subjekty. A mám budu takový příklad. Když se podíváme na dopad toho zákona, nebo kdo je takzvaným nositelem té významné tržní síly, tak málo kdy najdete příklad, že to bude nějaký zahraniční obchodní řetězec. Protože on od určitého dodavatele nebere nikdy více jak 10% objemu zboží. Protože to portfolio tak dodavatel je tak roztříštěný a obchodníků taky, že je za to. A do 10% podle mého mínění nemůže ten dodavatel mu říct, že má vůči němu nějakou významnou tržní síly. Ale vemte si nějakou obyčejnou jednotu, když už se baví o družstevnictví, okresní, která dělá takovou tu prospěšnou práci, že prodává regionální výrobky, tak od místní pekárny bere 60% zboží, protože jí chce pomáhat. Takže paradoxně ta jednota má v určité pekárně zvláštní tržní sílu. To je vlastně ten paradox toho zákona, který jste nepočítal. Čili z toho zákona se budou zpovídat a budou mít problémy právě ty malí a střední dodavatele i odběratele. No. Kdy si myslíte, že se projeví první důsledky tohoto zákona? Bude to za několik měsíců, anebo ještě dříve, podle vás? Já doufám, že se vůbec neprojeví, protože podáváme ústavní stížnost, že ten soud jako ten zákon zruší, nebo aspoň jeho rozhodující paragrafy, že už to chystáme a zase 9 z 10 právníků říkají jednoznačně, že ten zákon je protiústavní. Takže jednak je diskriminační, jednak zasahuje do soukromoprávních vztahů, jako jednání mezi subjekty a já doufám, že ten zákon neprojde. Nicméně, jako docela jsem uvítal jako vyjádření ÚOHSu, že budou v těch prvních měsících takzvaný jako zdrženlivý, ne tolerantní, ale zdrženlivý, že než rozhodnou o nějakých pokutách, takže budou skutečně zkoumat ty věci, zkoumat smluvní vztahy, takže jaksi neočekávám nějaký zvláštní a brzký dopad, negativní. Pojďme na další téma. Myslíte si, že nakonec mezi obchodníky a dodavateli převáží díky hospodářské recesi přece jen větší potřeba kooperace? No já si myslím, že to je naprosto nezbytný, no, protože ten zákon tyhle ty vztahy nikdy nevyřešil a nikdy nevyřeší. Jako. Vztahy dodavatele a odběratele, já říkám, že to je taková krásná hra. On to říkal dneska na tom pódiu, že to je hra, která nepotřebuje žádného režiséra, která jde sama
jo, protože jakýkoliv zásahy do takové té komunikace mezi odběratelem a dodavatelem nejsou vítány a nejsou potřeba. Vyberte si, že jak se říká, se zhoršují vztahy mezi dodavateli a odběrateli. Ano, roste určité napětí, ale kdyby se zhoršovaly, tak my nemáme na krámech žádný zboží, neměli bychom od někoho nakupovat. A krámy jsou přeplněný zbožím, ta nabídka daleko převyšuje poptávku, takže funguje to. A fungovalo by to bez jakýchkoliv zásahů do tržních vztahů a fungovalo by to lépe, protože by se nevznášely emoce, jo, jednalo by se v klidu, jo, protože ten obchod je taková krásná hra, že obě strany musí být spokojený. Jo, že obě strany si potom chválí ten výsledek, že nikdo nepřipustí, že tomu druhému ustoupil víc nebo míň. Jako. Takže já se domnívám, že to bude pohoda, že se to zase uklidní. Pojďme se podívat na budoucí vývoj. Očekáváte po loňském propadu tržeb v maloobchodu letos jejich nárůst, anebo bude vás, podle vás pokles pokračovat? Zkuste eventuálně uvést konkrétní procento. Já bohužel jako teď za začátkem roku a už od toho prosince patřím trošku mezi ty skeptiky, že tak rychle to zlepšení nebude. Ono to ukazuje už ten měsíc leden a to první, ten první kvartál, jakože to nebude tak úplně jednoduchý. Jo. Možná třeba někde jako u kolegy Liharta v Žabce to bude určitě lepší. Já ti nezávidím, ani tě nepomlouvám, jako to je dobrý. Zatím teda. Takže jako já neočekávám to oživení tak rychle, jak by mělo být, protože víte, obchod má jednu velký mínus, že on má obrovskou setrvačnost. To už poroste národní hospodářství, ale ten obchod ještě se bude potýkat, protože třeba nezaměstnanost neklesá tak rychle, jako roste hrubý hospodářský produkt, jo? Že to, než se to rozhýbe. Stejně tak jako dobíhají rychleji spotřebitelský úvěr, lidi se dostávají do horší pozice platební než to oživení. Takže počítám, že ten obchod ještě nějaký trápení v tomto roce mít bude. A přinesla podle vás ekonomická recese i nějaké nové příležitosti na trhu? Tak vždycky příležitosti přinese tomu, kdo je připravený, anebo kdo má peníze. Že? Takže kdo má peníze a je připraven investovat, tak určitě výhodně skoupí některé krachující podniky. I když zatím se jich neukazuje, že by jich bylo moc, ale určitě se na trhu najdou. Jo. Určitě ten, kdo je připravený, má třeba dobrý marketing a dobrý cenový nabídky, tak určitě na tom trhu prorazí. Takže pro část jaksi podnikatelské sféry je určitě krize jako výhoda, nebo taková výzva, jak si využít té krize i v nějaký prospěch. A říkal jsem, že to samozřejmě jde. Pojďme přímo konkrétně k vašim aktivitám. Jaká byla odezva zákazníků Coop po výrazné komunikační kampani televizní a další? Já si myslím, že se nám to povedlo, jako, protože ono nejlepší ukazatel toho, jestli to ty zákazníci vnímali nebo nevnímali, je obrat. A my jsme spustili celou tu kampaň toho rebrandingu a značky Coop před 4 lety. A mimo ten loňský rok, který je poznamenaný samozřejmě tou krizí, tak od toho roku 2004 nebo 2005 roste pravidelně obrat. A dostali jsme se dokonce z nějakých 26 miliard na téměř 29 miliard, čili je vidět, že ten zákazník to vnímá pozitivně, že na to slyší a chodí k nám nakupovat. Moc mě to těší. No. Zeptám se i na další zajímavou věc. Jaký je váš názor na nastupující trend loha, zdravý a udržitelný životní styl? Vyžadují třeba i vaši zákazníci více takový přístup a více podobně zaměřených produktů? Tak já si myslím, že momentálně je to v tom retailu ještě víc móda než ta praxe. Ale určitě zákazník se zajímá o tom, v jaké pozici je ta organizace, jako jestli se chová na trhu mravně, jako jestli vystupuje eticky, jak se chová k třetímu světu. Jako ten udržitelný rozvoj je zajímavý téma. A my přemýšlíme v rámci Coopu i o tom, jak se ho trošku chopit a marketingově využít, protože je to téma budoucnosti a kdo se ho dřív chopí, tak ten určitě sklidí úspěch. Hlavním tématem nebo sloganem letošního retail summitu je, jak se odrazit ode dna. Máte i vy na závěr našeho rozhovoru nějaký dobrý tip na to, jak to provést? Je to nejlepší, a říkám, začít u sebe. Jako. A oprášit vlastní výkladní skříň, podívat se do ní, co tam vystavujete, co tam nabízíte a neskouhrat na podmínky a na nespravedlivost státu a dotací a všeho možného. Jako, nejlepší je začít skutečně u sebe.
Děkujeme za rozhovor. Naschledanou.